nejhoršího. V finále zůstává po 60 minutách nerozhodnuto 2-2, což vzhledem k okolnostem zápasu lze považovat za úspěch pro náš národní tým. Dokončit finskou akci Sihvonen. Patera ho zastavila, můžeme jít dopředu ve třech. Moravec, David Moravec! Gól! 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 Vítej zlatý hat-tricku! Jsme po třetí za sebou mistry světa! Tak to je fantazie. To, na co čekala marně generace hokejistů let 70. Co se nepovedlo ve zlaté éře československého hokeje, se děje právě dnes, 13. května roku 2001. Čeští hokejisté získávají zlatý hat-trick. David Moravec backendovou kličkou se navždy nesmazatelně zapisuje do dějin této hry. Pod padajícím brankářem Nurminenem umístil nejkrásnější gól své kariéry.